Aj. Fonzi! Ahoj, jmenuji se Mára a opět jsem se rozhodl cestovat. Na mých cestách samozřejmě nemůže chybět krásná a vždy decentní Tereska. Tentokrát jsme se rozhodli cestovat na ostrov, který náleží Španělsku. Je největším z Baleárských ostrovů a sedmý největší ve Středozemním moři. Správně, jedná se o Malorku. Na cesty jsme se vydali v době, kdy ve vzduchu stále přetrvával strašák v podobě koronavirové pandemie. Bylo to v létě roku 2021. Zapomenout jsme ale mohli na město duchů, které pražské letiště ještě nedávno připomínalo. Nyní už byl všude obvyklý šrumec, jen v podobě lidí s respirátory. Samotný let trvá jen něco málo přes 2 hodiny a zvládne ho i úplný začátečník. Další hodinu trval poté převoz hlavního města Palmy do naší cílové destinace Cala San Vicente. Nakonec jsme se v pozdních nočních hodinách konečně ubytovali. A zbyl nám čas tak akorát na to, abychom se seznámili s roztomilými a nejčastějšími místními obyvateli. Tříhvězdičkový hotel Globale Simar byl velkým a poměrně příjemným rezortem. Krom bazénu nabízel také nádherný výhled na pláž a dokonale čisté moře. Na nabídku All Inclusive programu jsme si rozhodně nemohli stěžovat a vždy jsme si náramně pochutnali. Na co jsme si naopak stěžovat mohli a také jsme to za využití našich lingvistických dovedností udělali, byla kvalita pokoje. Nakonec jsme si vyjednali nápravu, ale v zápachu plísně jsme museli přežít celou jednu noc. V bezprostřední blízkosti hotelu můžete očekávat veškerý servis. Od obchůdků, restaurací, barů až po půjčovny aut. Jakožto vášnivého milovníka amatérského šnorklování mě Malorka uchvátila na Evropu nad očekávání krásným podmořským životem. A to jsme ani nemuseli opustit areál. Brýle a šnorchly si bezpodmínečně vemte s sebou. Určitě se také hodí upozornit, že zde nejsou výjimkou poměrně velké vlny. Takže pozor na prcky a nepřeceňte svoje síly. Nebyli bychom pořádní dobrodruzi, kdybychom neprozkoumali také kopce, které jsme v bezprostřední blízkosti měli. Cesta byla sice za bránou, ale inspirováni masami lidí, kteří využívali díru v plotě, jsme se nenechali zastavit. A tak jsme také měli parádní možnost prozkoumat místní jeskyně, ze kterých nás ale tma a pud sebezáchovy rychle vyhnali. Mimochodem, přemýšleli jste někdy, jak vznikají krásné fotky na Instagramu? Tak já jsem to chytil. Náš první výlet na 4 kolech a s žádnou střechou směřoval do horského městečka Valdemosa. Nadal se mimo jiné náš apetit.
pekárna Can Molinas zde vyrábí svoje dobroty už od roku 1920 a je známá široko daleko. Mezi jinými dobrotami, hlavně kvůli svým koblížkům coca de patata z bramborového těsta, do kterých se terka opravdu s chutí zakousla. Neméně slavnou specialitou je poté mandlový koláč, kterého jsem se zhostil já. A přátelé, tohle prostě musíte ochutnat. Procházka samotným historickým centrem je něco, co určitě stojí za návštěvu. Mezi kamennými domky narazíte mimo jiné na spoustu restaurací. Připomeňme si tedy, že turističtí průvodci se shodují, že jídlo v nich je spíše průměrné, ale za velmi nadprůměrné ceny. Dominantou Valdemosy je kartuziánský klášter, který byl postaven roku 1310 a původně sloužil jako královské sídlo. Jeho asi nejslavnějším obyvatelem byl pak Frederik Chopin, a to mezi lety 1838 až 1839. Ostrov je velký a času je málo, a proto nezastavujeme a míříme alespoň na krátkou návštěvu města z údolí pomerančových hájů, města Soler. To je mimo jiné známé díky své historické dřevěné tramvaji. Dominantou je kostel svatého Bartoloměje, který se zde tyčí k nebi již od 13. století. Za moderní fasádou tohoto kostela stojí jistý Juan Rubit. A že nevíte, kdo to byl? Tak vězte, že se jedná o učně samotného velkého Gaudího. Ese amor llega así de esta manera. No tiene la culpa. V Soleru jsme strávili méně času, než by si toto místo zasloužilo. A proto spousta jeho krás zůstává k objevení vám. Nás ale tlačil čas, protože jsme chtěli stihnout jeden neobyčejný západ slunce. Ale ještě předtím jsme se neočekávaně objevili u sladkovodního jezera Cuber. Toto jezero vzniklo postavením přehrady v roce 1978 a nyní nabízí nádherné přírodní zákoutí. Křišťálová voda přímo vybízí ke koupání. To ale není možné, protože se jedná o rezervoár pitné vody. Jo a mimochodem, všimli jste si vemínka této roztomilé ovečky? Tak se podívejte ještě jednou. Tak zpět k západu slunce. Zatím jsme mířili na poloostrov Formentor. Nachází se na něm 167 metrů vysoký maják a opravdu dechberoucí rozhled. Záhy jsme ale zjistili, že podobný nápad měli v plné sezóně stovky dalších lidí. A proto jsme se šnečím krokem posouvali k cíli snad hodinu v koloně. Ale ty výhledy, ty za to přece jen stály. Z
Za dalším zážitkem jsme zamířili do města Porto Cristo. To je poměrně mladé městečko, které bylo založeno na konci 19. století. Pokud sem vy sami budete chtít zamířit, naplánujte si výlet na sobotu. Jsou zde totiž pravidelné trhy. Naše kroky sem ale směřovaly z jiného důvodu, od kterého nás neodradila ani nekonečná fronta. Tím důvodem byly takzvané dračí jeskyně. První zmínky o těchto jeskyních pochází z roku 1338, ale zpřístupněné v nynější podobě byly až mnohem později. Návštěva stojí za to hned z několika důvodů. Jednak zde můžete obdivovat miliony let rostoucí krápníky, které se odráží v zrcadle malých i velkých jezírek, ale hlavně vás na konci zhruba kilometrové trasy čeká jedinečný podzemní koncert vážné hudby. Muzikanti plují na osvětlených lodičkách. Nenechají vás udělat ale ani jednu fotku. Proto si pro ten zážitek musíte dojet. Dále jsme pokračovali v naprosto letním módu. Nebo alespoň jsme si to mysleli. Vyrazili jsme na pláž Cala Varquez, ke které se musíte prodrat skrz ploty a vykotlané díry. To bylo samo o sobě vzrušující. Bohužel jsme ale cestou špatně zahnuli a šli zkratkou. Bylo to sice delší, ale za to horší cestou. K cíli jsme nakonec doputovali, ale nálada byla na takovém bodu mrazu, že jsem zaznamenal jenom pohled z útesu. Palma de Mallorca je s více než 400 tisíci obyvateli hlavní město ostrova, ve kterém by se dalo trávit jistě několik dní a stále byste měli co objevovat. My jsme se chtěli hlavně projít po centru a následně zamířit do místního vyhlášeného akvária. Předtím jsme ale nemohli vynechat jedno z největších historických lákadel – katedrálu Panny Marie. Stavba této katedrály probíhala na ruinách arabské mešity, a to téměř 400 let, konkrétně mezi lety 1230 až 1601. Někdy se jí kvůli největšímu růžicovému oknu říká katedrála světla. A protože už jsme dospělí, tak poobědváme zmrzlinu. Akvárium je opravdu překrásné a nabízí spoustu atrakcí. Mimo jiné se můžete projet loďkou s proskleným dnem přímo nad hladovými žraloky. A když budete mít štěstí, bude zrovna probíhat krmení. No, a nebo ukrutnou smůlu. Doporučuji také navštívit 3D představení veleryb, ze kterého se nám bez přehání chvílemi tajil dech.
Poslední výlety byly hodně o vodních radovánkách. Přestože hned první zastávka není ve skutečnosti pláž. Espontas je obrovský kamenný most, který se tyčí z moře. Přesto, pokud to vlny dovolí, rozhodně seberte odvahu a sešplhejte do vody. Nejen, že šnorchlování je zde opravdu krásné, ale i na samotný most se dá vylézt a skákat do moře. Bohužel nám to vlny dovolily jenom chvilku. Za to další zastávka už pláží skutečně je. Estrens je údajně jednou z nejkrásnějších pláží na Malorce. V plné sezóně je ale příjezd k ní opravdovým očistcem pro řidiče i s pevnými nervy. A popravdě radím se jí spíše vyhnout. Ona ani samotná pláž nás nakonec nijak nezaujala. Je sice dlouhá a bílá, ale je zde hlava na hlavě a moře vyplavuje nekonečné vrstvy černé řasy. Dočetli jsme se také, že je zde možné čas od času spatřit plameňáky. Pro nás to zůstává pouhou legendou. Během přejezdu mezi výlety jsme několikrát projížděli městečkem Sineu, nad kterým se tyčil majestátní kostel. Není to náhoda, protože se nachází téměř přesně uprostřed ostrova. Nakonec nám to nedalo a zastavili jsme tu. A popravdě jsme dobře udělali. Ve chvíli, kdy jsme se v něm objevili, pro nás byl pohlazením na duši. Město má krásnou středověkou atmosféru a ulice prosté turistů. Pokud máte rádi davy, vyrazte sem ve středu. To se tu totiž konají trhy a jsou opravdu obrovské. Poslední zastávkou byla pláž Cala Mondragón, která se nachází uprostřed borovicových hájů Národního parku Mondragón. V plné sezóně je zde ale opět problém s přeplněností, která na zážitku příliš nepřidá a doporučil bych ta klid a relax hledat někde jinde. Pro rodiny s dětmi je to tu ale ideální. Jako vždy, jen pár slov nakonec. Výlety zde organizuje každá cestovka a mnoho agentur. Já ale jako vždy doporučuji zapůjčení auta a objevování po vlastní ose. Místním jazykem je španělština, ale anglicky jsme se domluvili úplně všude. Platnou měnou je euro, kartou se však dalo platit úplně všude. Přesto, že jste na ostrově, jste stále v Evropě, takže vás nemusí trápit roaming na telefonování a ani na internet. Mallorca je neuvěřitelně krásný ostrov. Tak si běžte zabalit. Španělsko
už na vás čeká. Ya me está gustando más de lo normal. Todo mi sentido va pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún amor.